Auf der A1 hat ein LKW einen Unfall mit einem PKW. Tam doprčit, proč se musí všichni držet svýho kopyta? Mají jenom politici mít názor na politiku a jenom zpěváci na zpěvačky. Lidem, kteří říkají, proč toho zkouším tolik? Odreagování se. Dej si, pojď, dceruš, dcerenko. Jsi úplně opilá. A na co? Pro holky, protože holky smějí pohledávat jenom holky a kluci zase jenom kluky. Ty kalhotky extra. Ale já se necítím, že bych jako nebyla nějaká svobodná. Já nevím, kolik vám je, ale já jsem třeba těch 15 let v tom komunismu žila. A to byl průšvih. Takže blahobytu do prčic. Práve sledujete Behind the Instagram od Európy 2. Ak vás tento formát baví a chcete nás podporiť a vidieť ďalšie nové diely, tak kliknite na tlačítko odebírať tu dole pod videom a zanechajte nám tam aj nejaký komentár. Takže poďme na to. Instagram som si založila, to bude hodne dávno, to bude hodne dávno. On je niekdy z roku 2013 až 2014. Tak dejme tomu 2014. Já myslím, že jsem byla docela na začátku, ale spíš jsem byla tenkrát posedlá Facebookem. To bylo to prostě, co každý potřeboval. A teprve pak někdo říkal, no počkej, Instagram je o hodně lepší. A já jako jak o hodně lepší, to je to stejný, než já tam fotku, k tomu nějaký text. No a tam to je jako spíš o těch fotkách. Říká, no a tam ty lidi stejně mají strašně dlouhý texty. Že ten rozdíl vlastně už člověk nevidí. Teď akorát se říká, že Instagram je pro ty mladší, Facebook je pro ty starší, tak já používám spíš ten Instagram, protože jsem mladší samozřejmě. Nevím, proč se smějete, dobrý. Pardon. No, ale používám obojí samozřejmě, protože to je fajn, jako když dám nějaký příspěvek, tak to vidí vlastně ještě úplně jiný lidi na tom Facebooku. A kdy vám to nejvíc vybuchlo? Malo na to velký dopad to účinkování v těch televizních show, protože to lidem dost pomáhá v těch číslech? Určitě to mělo. Já jsem se právě divila, kolik už mám lidí a že teď nějak to bylo, ale myslím, že já nevím, před 5-6 lety jsem měla 100 tisíc. Okay. A teď mám vlastně 200 45, něco. 45, co to no, něco. No. A ono to tak jako plíživě to jde. Ale stejně s porovnáním s ostatními nemám třeba tolik lajků, jako mají ostatní. Prvá taká klasická rubrika je takzvaně 5x Google. Čiže aktuálně, když lidé napíšu Marta Jandová do Google, tak si zkuste tipnout, že nejčastějších 5 věcí, co vyhledávají za vaším jménem. Takže Marta Jandová a něco, hej? Co to může být? To jste vyhledávali, ano. Fakt? Jo. Ano. A ne fotky, ale jako ne, texty. Ne, jakože texty, že čo, v jaké souvislosti. Tak já myslím, v jaké souvislosti? Mm-hmm. Tak to bude možná něco jako s rodinou. Mm-hmm. Já nevím, těhotná. Co to může být? Tak možná talent? Taky ne? Ne? Nestrefuju se? Ako, králuji tam přesně také ty osobné věci, že manžel je prvé. Manžel, dítě? Dítě, alebo děti všeobecně jako druhé. Potom bylo těhotenství. No, to jo. Co nějaký rozvod? To bylo až mu někde ďalej, ale do top 5 se to nedostalo. Na čtvrtom místě byla, že skupina. Aha, super. Takže hudba. A na pátém místě bylo, že bratr. Bratr na pátém místě. Mm-hmm. A máma bola na šiestom, to si ešte pamätám. Mm-hmm. Takže tak aktuálne. Mm-hmm. Okay. Potom tam to je hezký, ale. No? Mohlo tam být jiný věci, že jo? No. Třeba prsa, lež, já nevím, rozvod, vražda, já nevím. Čo se stalo, že jste začali moderovat? Otočily se planety do nějakého divného seskupení za sebe. Někoho to napadlo, že bych možná mohla moderovat. Byla jsem tady v rozhovoru na Frekvenci 1 a docela mi to šlo. Byla jsem jako i vtipná, že jsem Jirovi Michálkovi řekla, proč má tu košili na tom kožichu, protože on je hrozně chlupatej. A to jsme se vlastně neznali, ale on se tomu zasmál, protože má dobrý smysl pro humor. Trošku fopa, ale... No to bylo, co se dělali, graci. A on je takhle vtipnej, my jsme právě vtipkovali celou tu hodinu toho rozhovoru. Tak potom jsem přišel bývalý šéf a řekl, jestli bych třeba o tom nechtěla přemýšlet. Já jsem si říkala, jo, já nevím, já hrozně jako mluvím rychle a drmolím a nevím, jestli bych chtěla. Tak nějak se to stalo. Já jsem se naučila trošku líp mluvit tím, že to dělám každý den vlastně. A mě to zachránilo můj psychický život během lockdownu, protože jsem se každý den musela doma připravovat, já se připravuju na tu hodinu. Musela jsem každý den sem nějak dojít, odvysílat to, dát se nějak dohromady, abych nebyla celý covid v pyžamu. A tak jsem se k tomu dostala. Ale já třeba právě, když jsem byla poprvé v Superstar, to bylo v roce 2009, tak jsem měla spoustu nabídek moderovat večírky. A to se mě lidi naštěstí už moc neptají, protože do toho jsem jako fakt moc nechce.
Takže to rádio, já jsem to původně vůbec neměla nikdy v mysli, že bych mohla moderovat v rádiu. Mě vždycky bavilo, když jsme jezdili po Německu a třeba představovali naší novou desku, tak mě bavilo těm lidem v tom rádiu pak třeba číst tu dopravu. Nebo říct, zítra bude sluníčko, blablabla, bla, bla, prostě něco říct. A já jsem vždycky mluvila ještě o oktávu níž. Na D1 se srazil nákladák s osobním vozidlem. Ještě ta němčina do toho ne. No. Auf der A1 hatten LKW einen Unfall mit einem PKW gehabt. Nevím, prostě strašně je to bavilo. A jak velmi potom bylo vlastně těžké udržet svou Marta Show a jak si to vlastně vysvětlujete, že ta sledovanost šla dole, ale že vlastně po těch 15 dílech to nějak... Byl to 15 dílů. Tak jsem se dočítal aspoň, že to tak, bylo 15. Je to těžký takhle z fleku. Ty lidi nějak, já nevím, nějak jako udržet, nějak, něco jim nabídnout. Spousta lidí mi říkalo, že to bylo hrozně krátká doba na to, aby se to jako dalo nějak jako etablovat. Že těch show je přece jenom hodně, já jsem nikdy nic takového nedělala, ani sama, třeba jako Honza Dědek, který to dělá už 100 let a vlastně to vždycky mýval v klubu, že na Malostranské besedě. Slyšela jsem dokonce, že i pan Kraus potřeboval 4 roky, než se to jako úplně etablovalo. Takže, ale já potom nebrečím. Já jsem do toho dala úplně všecko, co jsem mohla. Samozřejmě, že pár věcí by člověk i změnil třeba. A kdyby se mi do toho chtěl, tak to udělám úplně jinak. Už bych to asi nechtěla dělat v televizi, protože to bylo hodně náročný. A tím, že jsem si vlastně připravovala i ten content, na co se budou ty lidi ptát, vymýšleli jsme to vlastně jako fakt v mini týmu a nakonec úplně jenom vlastně s mojí bývalou Macechou, která tam, která vlastně jako je producentka, dělala pak i dramaturga a všecko, scénáristu, tak jsme se to vlastně už pak ty poslední díly psali jenom ve dvou a bylo to strašně práce a bylo to hrozně zábavný vymýšlet, co na ty lidi. Akorát já možná ještě, jak jsem trošku zvyklá z toho zahraničí na ty televizní show a dívám se i na americký televizní show, kde ty lidi... Nefunguje to tak ten koncept u nás? Prostě. Ne, u nás to nefunguje, protože ty lidi v Čechách, možná i vůbec v Evropě, nejsou zvyklí z normálního rozhovoru udělat show. Třeba ten Jimmy Fallon jsem slyšela, když má hosty, tak s nima už zkouší třeba den dopředu, tam je prostě všecko naskoušený. Každá scénka je naskoušená a pak to prostě vypadá bombově. Já si třeba pamatuju, že jsem měla jednou jeden nápad, ale nikoho jsem k tomu potom nemohla přemluvit, protože všichni řekli, to bych musela zkoušet. Aký nápad? To nebylo pro moji show, to bylo pro jinou show, kde se vzdával hold někomu. A já jsem seděla s tím režisérem, protože jsem čekala, až budu na zkoušce já. A říkala jsem, hej, nebylo by to super, kdyby, když už se hraje tady ta písnička a vzdává se hold tady tomu člověkovi, kdyby to bylo jako v tom filmu, jak se to jmenuje, takový ten vánoční film Love Actually, Láska nebeská, kde je ta svatba a najednou se zvedne ten kytarista, All You Need Is Love tam hraje, pak najednou ty dechy tam začnou něco hrát a ta nevěsta je překvapená a to je wow, všechno. Kde bylo to super, kdyby prostě se vzdával hol tady tomu člověkovi a najednou by jeden vstál a začal by zpívat druhý hlas, pak Felix Slováček by začal, vstál by prostě, jak tam ty lidi sedějí, že jo, všichni ty známí, ten by vstál, začal by tam hrát prostě na saxofon, ten by vstál, nebylo by to super, ten režisér mi řekl, Marti, to je super nápad, to je skvělý. Ale bohužel ty umělci to neudělají, protože se jim nechce přijít o den dřív, naskoušet to, protože by to mohlo dopadnout špatně, protože v přímém přenosu se by někdo udělal chybu a tak dále. A někdy, čeho si všímám já, někdy ty lidi se snaží být až 1000%. A u některých muzikantů to vychází, u některých úplně ne. Já teda osobně mám hrozně moc ráda, když vidím, že třeba že ten můj oblíbený zpěvák je taky z masa a kostí, že taky zapomene občas text, že udělá nějakou blbost, že se tomu prostě dokáže zasmát. A tady mám někdy pocit, že člověk za chyby jako hořce platí, že udělá nějakou chybu a hned to je všude. Koukala jsem na záznam jedné zpěvačky, jak něco krásného zpívala a pod tím potom jsem na Twitteru viděla, jak zpívala falešně, proč to vůbec zpívala, si říkám, ježišmara, proč člověk je furt na pranýři, vlastně, taková škoda. Děti, to přece hezký, jsme jenom lidi, pojďme se z toho dělat jako, ne legraci, ale pojďme se to užívat tady to všecko. A já, když jsem měla některé nápady v té show, tak už někdy, ještě než jsem se stačila toho člověka zeptat, jestli to můžeme udělat, tak někdy k tomu docházelo, že ne, to by bylo trapný, to do toho by ty lidi nešli. Nebo jsme to pak zkusili a ty lidi do toho fakt nešli, protože se báli, co na to řekne babička, když to uvidí. Nebo, tak jakože je hrozně moc takových těch strachů. Možná by se to dalo dělat, anebo aspoň to, co jsem chtěla dělat já. Já jsem nechtěla dělat jenom talk show.
Já jsem chtěla s těma lidma dělat ty blbosti právě, třeba jak to dělá ten Jimmy Fallon. A s nima třeba i něco zpívat a tak. A spousta lidí do toho šla. A třeba Táňa Kuchařová, která zpívala, ale taky samozřejmě se do ní hned pustili. Ať se radši drží svýho kopita. Kam do prčic, proč se musí všichni držet svýho kopita? Taky to miluju, když mám názor třeba politický a lidi mi píšou, radši zůstaň zpěvačka, proč se zpěvačky furt perou do politiky. Říkám, ježišmarja, nemůžu mít, jako mají jenom politici mít názor na politiku a jenom zpěváci na zpěvačky a zpěvat, nebo proč, všichni máme názor na všechno a můžu si to k tomu říct, když zůstanu slušná samozřejmě. A takže asi tak, ale mě to opravdu nevadí, i když samozřejmě jsem byla zklamaná, když ty čísla šly dolů, ale já už jsem trošičku tak byla nastavená, protože ještě vůbec než běžel první díl, ještě než vůbec někdo věděl první minutu, tak už se asi ve třech bulvárních plácích psalo, proč jejich jakoby úvaha, proč to nemůže mít úspěch. A to člověk si řekne, počkej, neviděli jste nic a už jako je článek o tom. Jasně, že už tam je takovou sugestiu už tím ľuďom, prostě, aby ty lidi si pak k tomu sedli a řekli, no jo, jeď ono, to je takový makový. Teďko mi lidi píšou, jak to je hezký, že je to mrzí, že není žádná žena, která něco takového jako nedělá, že je to mrzí, že ta moje skončila, protože jim to přišlo fajn. Ale říkám, nevadí. A lidem, kteří říkají, proč toho zkouším tolik, tak život je hrozně krátký. A když na to dostanu nějakou nabídku, Marti, nechtěla bys, tak proč bych to neskoušela? Proč bych to nevyzkoušela? Třeba v tom najdu něco, co opravdu jsem potřebovala celý můj život. A radila bych to všem lidem, kteří mě třeba poslouchají, jak tady třeba kroutějí hlavou nad tím, co říkám. Třeba nejste všichni spokojení v práci. Ale to nevadí, nikdy není pozdě začít s něčím novým, vyzkoušet něco nového. Hlavně jde o to hodně toho vyzkoušet v tom životě. A bylo je toto například ten rozdíl vzhledem na to, že v roku 2009 jste byla v československé superstar, rok na to jste byli v německé popstar. Takže právě těž, aký ten rozdíl vlastně mezi těmito dvěma soutěžemi v Německu a v Čech? Je to právě to publikum, které je tam jiné? Tam nevidím rozdíl vůbec žádný. Tam prostě lidi koukají na to, co je zajímá nejvíc, to znamená, tak tam to právě musí být, že někdo dělá chyby, nebo má ten smutný background, to jsem teda ráda, že už se od toho ty televize distancují, od toho tady toho zpěváka musíme prostě tomu musíme pomoct, protože se mu stalo všechno nejhorší v životě a tak dále. Lidi dřív to hltali, pak to začalo strašně vlastně otravovat, že jo. Ale ještě se to děje občas, že tam dají takovou klavír, smutnou hudbu a... No to jo, ale to je jako ve filmu. To já když brečím, tak si taky nepustím nic rychlýho, taky si pustím něco, abych se mohla vybrečet. Vlastně to je ten soundtrack našeho života vlastně. Ale už se jako tak nechodí k těm rodinám, aby se ukazovalo, jak tam nic nemá a ta maminka jak je taková, maková, tak. Jako, aspoň v té show, kterou dělám já, tak tam už to neděláme, tohleto. Tam si to občas, tam se občas něco natočí mimo, ale tak maximálně kolem té haly nebo tak. No a takže nikdy není pozdě začít s něčím novým. Tak je ten hlavní rozdíl jakoby, mezi těmi novými. Hlavní rozdíl, nevidím tam žádné. Jediné, co se mně nelíbilo, ale to si myslím, že jsem měla prostě jenom smůlu s producentem, že ten producent té německé show hrozně chtěl protlačit krásku jednu, aby se dostala prostě do finále, která neuměla vůbec zpívat. A já jako zpěvačka jsem byla úplně běsná a on mi furt do toho ouška říkal, ne, prostě musíš být milá, tak to řekni nějak mile. A já pak vždycky o přestávce dím, ona neumí zpívat, já jsem zpěvačka profesionální. Já nemůžu říct, že stačí, máš tady dva kolegy, jeden je tanečník, druhý je od BMG, byl největším šéfem vlastně vydavatelské společnosti. Ať to řeknou oni mě přehlasujou v pohodě. Takže takovéhle bitky jsme měli, což musím říct, že tady ani tady v Superstar, ani v Talentu nikde, i když s náma režiséři komunikují přes ucho, i kvůli různým věcem, jako teď prostě nás budete mít pauzu, Marti, zajdi si na make-up, nebo když jsem natáčela, to byla tvoje tvář, ne, kecam, hlas Československa, tak to jsem měla malý dítě. A kterou kamarádka vozila kolem, když jsme natáčeli a potřebovala nakojit. Jasně. Tak mi režisér řekl, máme pauzičku a potom Marti, běž nakojit Marušku. Tak jsem stala, šla jsem nakojit a vrátila jsem se zpátky. Nebo s náma komunikují, že nám řeknou, protože třeba jsou prostě různý věci, které taky ani nemůžu prozrazovat, ale někdy prostě je to důležité, aby ten režisér nám mohl něco říct. Třeba když nás někdo uráží, nebo takový, tak řekne, hele, klidně ho pošlete, já mám dost materiálu. Jasné. Takový. Ale jinak to jako není nastažované, že byste poslali někoho, koho musíte. Ne. Já si myslím, můžeme dělat všichni poroci, přísahám, si tam můžeme dělat, co chceme. Nikdy, ale to nebylo vůbec celou tu dobu, to říkám, to byla první a poslední špatná zkušenost v Německu, kde mě furt do toho ucha hučel. A
ať na ní řeknu něco hezkýho. A já jsem říkala, že nechci, že proč. A nakonec jsem to jako řekla, jako, že aspoň, že jí to sluší. No. Mm-hmm. Čo jste odmítli? Lebo vy jste byli přesně, že jste byli Hlas Československa, Talent, Superstar. Čo jste odmítli? Například takovou ponuku v rámci jako TV shows alebo takto těch televizních produkcí? Ale tak bylo toho dost, hlavně právě moderování různých televizních show, mm-hmm. na kterých se vůbec necítím, které nejsou vůbec pro mě, jako se nepamatuju, dokonce někde nějaká jakože relácia jako pro, když se říká jako zprávy, jako novinky o celebritách. Aha, nějaký bulvárny shit trošku. Říká jako pardon, uh-huh. ale jako nebudu říkat uh-huh. hnusné věci na moje kamarády, jako to opravdu ne. Ale i takové věci, kde se prostě necítím, moderování uh-huh. nějakého pořadu. Zaprvé nejsem prostě moderátorka. A není to to, co mě bavilo úplně ze všeho nejvíc. Já jsem hlavně zpěvačka, to je to, co opravdu miluju. Tam se fakt cítím pevně v kramflecích, protože zpívat mi opravdu jde dobře. To opravdu, to aspoň něco. Potom to je další rubrika, takzvané, že Marta v číslech, že 5 takých číselných otázok. Koľko lidí se v priemere dívá na vaše Instagramové stories? 20 000. Okay. Jo? Vy viete, ja to neviem. Nevím, to jsem se tepla. To větě já jsem se nekoukala už dlouho. Okay. Potom to je další, že koľko skladeb, či máte odhad, jste za celou svou kariéru nahrali? Tak jako orientačně. Koľko by to mohlo být? 200. Už jako, že je skápalo, až solo dohromady, mm-hmm. mm-hmm. To málo, že jo, docela. Mm-hmm. Tak já jsem... Tak 300. 300! Okay. Koľko peňazí jste dostali za svůj prvý koncert? Kolik to bylo? 50 marek. Okay. 50 marek, protože jsme byli 4 v kapele Aha. a dostali každý jednu 50. A my jsme se to s mým prvním manželem, což je kytarista vlastně, Die Happy, uh-huh. tak jsme tu jednu 50 zarámovali a pořád visí u jeho rodičů v pracovně. Uh-huh. První 50 marek, který jsme z Die Happy vydělali, jakože my dva. Okay. Kolko nejvíc lidí a který koncert navštívilo, kde jste vystupovali? Jako jenom já nebo i festival? Tým se to dá docela fejknout. No dá, tak třeba já vím, že třeba jsme hráli na, to bylo Rock am Ring. Jasné. A tam vím, že tam chodilo před tím jevištěm tak nějakých 30 až 50 tisíc lidí. Tak to bylo asi to největší, kde jsme hráli. A na náš vlastní koncert to byly 3 000, myslím, víc ne. V Německu? Mhm. Okay. Poslední číselná otázka, že za čo jste kedy dostali nejvíc peňazí? Za práci, kterou jsem ani nemusela udělat. Oh, to je tajemné. To bylo strašný. Jako, to zní zvláštně. Snad za to nepůjdu do pekla. Ne, nepůjdu. Nepodepsala jsem smlouvu na jednu práci, nebudu říkat kolik, to jasné, nesmím jasné, ani kvůli smlouvě. Dostala jsem super nabídku na práci a právník mě ještě upozornil, ať si tam dám, že kdyby se ta práce neuskutečnila, takže dostanu 90% té ceny. Ale ta práce měla začínat asi 5 dní potom, co jsme podepsali tu smlouvu. A práce se nekonala. Aha. A co to bylo za práci? Bylo tak aspoň? V televizi. V Čechách. No, Československu. Československu, OK. Dobré. Ale daně jsem to musela stejně, že jo? No tak ale. Když jsme se už trošku dotkli té hudby, tak guess what? Proč po 6 rokoch? A aký tam je, jakože dieťa, jasné? Ale aký tam je jako například nejzásadnější rozdíl proti tomu předošlému albumu? Či už v přístupe té tvorby, alebo nahrávání? Tak to album je hodně jako na držku, mm-hmm. bych řekla, že jsme si, jelikož je to první album, který jsme si vlastně vydávali sami, tak už jsme nemuseli nosit ty písničky k někomu, kdo nám řekne, já tam neslyším žádný single, že to, jak to mm-hmm. zpíval Tom Petty, I don't hear a single. Takže jsme se po někoho nemuseli ohlížet, dělali jsme to jenom podle nás. A taky tak vznikalo zvláštně, k první otázce, proč 6 let, tak já jsem se odstěhovala do České republiky, mě bylo zlomeno srdce v Německu. A rok jsem to ještě zkoušela, pak jsem tady dostala nabídku se zaspívat v jednom muzikálu a to mě přišlo jako dobrý odreagování se od mýho zlomeného srdce. Pak jsem tady chodila po té Praze a říkala jsem si, aha, to je krásný, já chci být doma, cítím, tam tady tatínka, ty moje kamarády, základky a tak dále. A našla jsem tady vlastně i to svoje štěstí, no, tady manžela, dítě, pár skvělých kamarádů a je to hrozně fajn. A já jsem najednou měla to, co jsem vlastně celý život hledala a potřebovala. Já jsem to jednou tak hezky popsala, že říká, já jsem takovej strom, který už je docela hodně rozvětvený, protože už mu bylo přes těch 30. Já mám ty kořeny strašně dlouhý, ale já potřebuju se někde usadit, aby někdo ty moje kořeny chyt dali do té krásné půdy
abych mohla růst dál, ale zakořeněná. Já už mě už se nechce jako lítat po světě. Já jsem byla strašně už tady toho unavená. A najednou jsem měla toho muže, to dítě, ten domeček. A bylo mi úplně perfektně a vůbec jsem jako jsem potom netoužila mít nějaký album. Takže my jsme udělali vlastně to best of. Mm-hmm. I to je vlastně daleko. A teď jsme si řekli, že pojďme udělat ještě jedno album, a že to jsme zase dostali chuť. Mm-hmm. A teď už plánujeme další album a spousta k tomu takových projektů, protože budeme za 2 roky slavit 30 let od vzniku. Já jsem se ještě chcel opýtat, když jsme se bavili o těch prácach předtím, tak jsem se dočítal, že jste robili nějakou sekretariátku. Tak kde to bylo? To bylo v Německu, v Ulmu, pracovala jsem si jako sekretářka na půl úvazku, protože jsem měl ty koncerty vždy na půl úvazku. A šéf si mě ale hrozně oblíbil, protože já jsem byla dobrá, umím psát 3/10, kvůli jsem se naučila. Já jsem udělala pořádek v Šanonech, jela jsem s ním na jednu pracovní cestu a to bylo vtipný, protože to bylo do Prahy. Takže přes Písek, on potřeboval něco v Písku, tak a jeli jsme na do Prahy, takže já jsem aspoň mohla vidět tátu a pak jsem zase nasedla k němu do auta a jeli jsme zpátky. Dělala jsem toho hodně. Ještě tam byla jedna bizarná věc, že jste byli ochranka na koncertu. To jsem chtěla říct, byla jsem ochranka, ale to bylo jenom takových těch koncertech jenom pro holky, protože holky smějí jako pohledávat jenom holky a kluci zase jenom kluky. A já jsem třeba pracovala na koncertech pro Backstreet Boys, ale to bylo fakt jenom jako málo kdy. A to bylo, že jsme museli prostě prohlídnout baťůžek, zabavit jim foťák, sprej na vlasy a nebo nějakou skleněnou lahev třeba, aby to prostě potom po někom nemohli hodit. Ale my jsme to zabalovali do pytlíků a oni si to potom zase mohli vyzvednout všecko. A co najdivnější jste našli? No, to nebylo tak moc, a byly to holčičky, které bylo třeba těch 12, takže tam fakt měli možná ty kalhotky extra, které třeba chtěli hodit na jeviště, tak jsme tam samozřejmě nechali. Koho na Instagramu nejradši sledujete a proč? Jedno jméno. Na Instagramu? Ježiš, to mě teďko baví. Hodně sleduju asi Led Bible. To mě baví, ale člověka chceme, člověka. To jedno, to může být profil. Led Bible je profil. No, jak je to profil, a taky třeba zbožňuju, co mě vždycky rozesměje, je Hugh Jackman. Okay. To je miláček. Dobré. Kto vás v životě nejvíc zneužil? Ježiš, těch by bylo asi. Já myslím, že spousta lidí, ale já jsem strašně naivní a dobromyslná, takže určitě mě pár lidí zneužilo, aby se skrze mě něco jim povedlo. A já si to nechala líbit, ale už jsem ostražitá. Ale teď, jako, že bych jako vyloženě řekla jméno, to mě nenapadá, protože u spousta lidí mě to asi ani nedošlo. OK. Co bude lidem podle vás na světě chýbat za 50 rokov? No, bojím se, aby to nebyla třeba příroda. Aby to nebyla prostě nějaká procházka do parku nebo tak. Ale já doufám v to, že ta naše mladá mládež, že to všechno vidí jinak. Já si myslím, že tady ty lidi, když mi rodiče to budou naučit správně, tak to budou dělat správně. My se o to snažíme s manželem hodně moc, ale třeba když jsme byli na pláži, tak Maruška byla jediná ze 50 dětí, která úplně nešťastná lítala a uklízela tu pláž od plastu a takové ostatní děti se koupaly, což není, že by byli zlí nebo něco takového, ale je to samozřejmě i na nás rodičích a je to o malinkatých změnách, opravdu o malinkatých změnách, které může udělat každý z nás. Co nejšalenější jste urobili kvůli lásce? Kvůli lásce. Tak třeba jsem letěla s 2 přestupama do Splitu, protože jsem chtěla, a to jsme spolu ještě ani nechodili, chtěla jsem ho vidět prostě. A on tam zrovna byl a já jsem měla spoustu mílí, tak jsem se na to podívala a letěla jsem do Splitu. Si pro první pusu. Aktuální manžel? Ano. OK. Aká česká skladba by měla být českou hymnou, kdyby o tom máte rozhodnout vy? Naše česká hymna, protože mně přijde, že je absolutně krásná. Já si myslím, že hymna by měla být Óda na tu zem, ve který žijem. A tady to přesně tak je. Já jsem se koukala na různé světové hymny, že spousta z nich je hrozně bojovných. Vlastně i ta americká je bojovná, i ta francouzská, tuším argentinská, to nebo některá, kde toho člověka zavřeli někam do místnosti, dokud to nenapsal. On byl naštvaný a napsal úplně taky příšernou, zlou prostě hymnu. Myslím si, že máme krásnou a krátkou. Není to nic strašně dlouhého, že by se člověk musel pamatovat tisíce slov. Krátká, pregnantní a která přesně popisuje nádhery naší země. Protože ty lidi nepotřebujeme v té hymně, stačí ta příroda. Okay. A jaké největší fake news jste o sebe počuli za celý život? Jedno tak jako, že nejvíc, co vás zaskočilo. Já se furt rozvádím vlastně s mým manželem. Okay. Furt jsem mu nevěrná, on je furt nevěrnej mně. A když už jim to bylo málo, tak už si pak vymýšleli úplně jako story.
jsme doma opravdu, jednou jsme teda brečeli, protože to už bylo moc i na nás a se soudem člověk moc nepochodí. A možná to jednoho dne přijde, že to bude trošku jednodušší. A pak jsme se tomu začali smát, protože tady ty časopisy stejně nikdo nečte. Jsou takový ty nejlevnější na tom nejhorším papíru. Co končí na záchodě, ne? Potom ale stejně třeba moje teta na Slovensku, moje teta na Moravě tomu věří. Takže mě volala, jestli jsme, jestli je všechno v pořádku. Já jsem říkala, proč by nemělo být všechno v pořádku. No, že si našla tohleto a tohleto. A říkám, teto, zavolej mě, nečti tady ty chujoviny. Ještě tam takovou klasickou otázku, že kdy jste se nejvíc opili a jak to dopadlo? No tak u mě to dopadá blbě, i když se málo opiju, protože já ten alkohol úplně nějak už nedávám. Čím jsem starší, tím to je horší a je to veliká škoda, protože já třeba bílý vínko mám moc ráda. A když si dám dvě dvojky, tak mi často už druhý den je blbě z toho, ne-li hned už v noci, že často blinkám po alkoholu. Vždycky, když přijdu na Moravu a všichni říkají, dej si, pojď, dceruš, dcerenko, tohle. Já říkám, tyjo, chcete mě zabít? Jako. Ale třeba pivo a někdy nějaký Jägermeisterík, to je takový jako už lepší. Takže ten tvrdý je lepší než to víno poslední dobou. Ale možná se to ještě nějak změní, když jsem dělala nějakou očistu, tak třeba to bude fungovat. Nejvíc jsem se opila. Já se teda pamatuju na jedno z mých úplně nejprvnějších opití a to bylo u nás na chatě. My tam známe všechny sousedy. A byli jsme v hospodě a občas někdo něco vynes ven, takže jsme se prostě střískali, ale úplně všichni. A já jsem šla domů a vím, že táta přišel a řekl, jsi úplně opila! A já, mě bylo třeba 19. A já, no a co? Na něj. A on mi řekl, dej si aspoň jednu nohu dolů, to tě aspoň udrží. Takže jsem takhle z postele dala tu jednu nohu dolů. Ale vůbec se mnou neměl jako slitování druhý den, když mě bylo špatně. A já mám ty opice jako hrozný, proto už se moc neopijím. Lépe řečeno skoro vůbec. A dokonce mám přizdívku od mýho manžela. To vzniklo už na začátku našeho randění, to už je těch 10 let zpátky. Mě mi řekl, že jsem, samozřejmě jako s humorem, levný rande. Jasné. Dvě decky a mám jak z praku. OK. Posledná věc, potřebujete telefon. Máte telefon při sebe? Mám. Ľudia nám ukazují do kamery. Fotku. Poslední fotku? Poslední fotku. OK. To je výhled na nebe z naší místnosti. Aha. A nekecal. Teďko jsem šla jenom dál, protože koukám, jsem si ofotila omylem screenshot. Jako když byl zavřený mobil. Takže poslední a pak... Já si říkám, asi fotím všecko. Aha. Tatínek. To bylo na Instagramu. Poslední tatínek. Mm. Okay. A pak známky mojí dcery, čtvrtletní hodnocení. No, tak to dobré. No, čtvrtletní hodnocení. Čeština. Diktáty. Ježiš, to je prísta mama. Včera bol 17. november, listopad. Boli tiež nejaké protesty a zhromaždenia. Myslíte si, že má to relevanciu, že to je vlastne iba spomienka na časy minulé, alebo je to trošku aj obraz tejto doby, že tí ľudia fakt tú slobodu teraz treba znemajú v názoroch, pretože napríklad je veľká cenzúra vo svete a taká tá hyperkorektnosť. Tak ta hyperkorektnost, to je samozřejmě veliký téma, ale já si myslím, že to se uklidní. Že to vždycky, jsem se o tom bavila s jednou kamarádkou, že vždycky, když potřebujete něco kompletně změnit, tak se okolo toho musí udělat strašný randál, aby se tam všichni podívali. A ten randál musí být tak veliký, že je spousta tam až nepříjemný. A když si toho všichni všimnou a něco se kvůli tomu změní, stačí maličkost, která se změní, tak ten randál ustane a svět je zase v rovnováze. To si právě myslím s tady těma všema různýma extra korektnostma. Já si myslím, že to za chvilku zase utichne. Nebo se na to prostě nějak zvyknem. Ale já se necítím, že bych jako nebyla nějaká svobodná. Já si můžu jet kam chci, můžu si cestovat. Samozřejmě v pandemii to nešlo, ale tak to nešlo vůbec nikomu a nikam. Já si můžu říct, co chci. Jediný, co si nemůžete říct, je, nebo můžu to říct, ale potom za to můžu dostat jako obrovský kartáč na těch sociálních sítích. Ale já nevím, kolik vám je, ale já jsem třeba těch 15 let v tom komunismu žila. A to byl průšvih. To jsem fakt nebyla svobodná. To bylo jenom 15 a to jsem pociťovala. Takže já si myslím, že spousta lidí by si mělo, pokud by to šlo do kapsle, vrátit se do toho komunismu. A to ještě v České republice jsme měli ten komunismus fakt jako nejjednodušší, jako nejjemnější. Jo. Ale lidi z jiných zemí, kteří nesměli vůbec nic, nebo ještě existuje spousta zemí na světě, kde to tak je, Severní Korea, nebo kde to je v Číně, kde se zavádí obrovská cenzura, kde lidi vlastně nemůžou ani používat nějaký vyhledávač, protože všecko tam je úplně osekaný. Já si myslím, že zajímavý, potkala jsem pár lidí, nedávno lidi, kteří žijou na půl v Egyptě. A bavili jsme se o tom, co se teďko děje všecko. A oni mi řekli, že v Egyptě to tak lidi neřeší, protože tam mají jiný problémy.
Tam nemají ty problémy. Já nevím, jestli si koupím dneska tenhle chleba nebo tamhle, nebo jestli půjdu do tamhle té kavárny. Můžete jako zrovna třeba o Praze, že na vesnicích jsou ty problémy zase jiný, to tím nechci vůbec jako nějak zmenšit. Ale když jen v blahobytu do prčic. My fakt žijeme v blahobytu. Já vím, že je pár lidí, nebo nějaký procento lidí, kteří žijou úplně jako na hraně, že nevědějí teď, co se stalo s těma energiema a tak dále, kteří nevědějí, jak budou moci zaplatit svůj život, kteří jako jsou fakt v prčicích. Jo. Ale já nevím, kolik 90% lidí žije v blahobytu. Nic se na to podívejte. Já nevím, a lidi si stěžují, že nežijou v demokracii, nebo že nežijou ve svobodě, pardon.